Ty vole, co to máš za stožár, ty vole, co to chytáš na to? Televizní programy. Houky, houky. Přátelé, kamarádi, hrajeme opět Modern Runner. Já mám úplně v pusu v křeči, přátelé, když jsem tohle viděl. Hrajeme opět Modrunnery. Ano, opravdu není to žádný vlakový simulátor. Přesně tak. A hrajeme uživatelskou mapu z workshopu, která se jmenuje Autumn, neboli Podzim, což je jedna z nejlépe hodnocených map a my jsme se do ní samozřejmě chtěli hrozně moc podívat a hrozně moc jsme si ji chtěli zahrát a chtěli jsme se trošku už vymanit z těch klasických map, které Spintires nabízí. A jedno z vozidel, které na této mapě, nebo které s touto mapou souvisí a jsou s ní k dispozici, je lokomotiva. Já už jsem ji natočil. Ono to trvá docela dlouho, co? Dlouho to startuje. A my jako neznáme tam její smysl. Ty vole. Jo, ona fakt jede. Já jsem čekal, že to nepo... Ježíš, to hučí strašně. Hej, a zatáčí to vůbec? Asi ne, ale to slyším nějaký hlasy, tak slyším nějaký zvuky v tom? Já slyším, no motor slyším. Já slyším jak nějaký mluvení. Jak jo, tak to taky slyším už. Nějaká vysílačka. Co to se hraje? Okej, počkej, ještě než začnem. Tak já tady vidím watchpoint. Tak jenom se kounem na tu mapu, jestli můžem, Lukáši. Aha, ona je celá... Jo, ona je celá Lukáca úplně... Stromek. Ona je úplně celá... Za to, zadělaná. Okej, tak já odeberu tenhle ten jeden... No ona se podle mě jako se snaží zatáčet, ale úplně, co to sakra má bejt, ty? No, máte to s bonusem každopádně. Jako my za to samozřejmě hrát nebudeme, ale prostě to je vys extrém, to, jako... To troubíš ty, nebo? Ne, samo? Ne, já netroubím. Čím se troubí? Gčkem? Jo. Ono to netroubí. Jo. Mě to třeba jako netroubí Ečkem vůbec. Je to jako troubíš samo jako klasický autoklaxon. No jasně, no. Jako, jo, šešmarja. A to mi naučíš mluví někdo. Já jsem jí skoro rozbil, Lukáš. Já už jsem jí skoro rozbil. Já jsem mám víc než půlku rozbitou, jak jsem pokázal ten strom první. Jo. No já jsem teda strom nepokácel, to se mi nepovedl. Dobrý, hele, já to nechám tadyhle. Nechám jí tady, tak... Tady to zapíchnu prostě takhle. A vezmu si asi našeho oblíbeného Chevroleta. Já ho mám rád. Je dobrý, Ševa. Náš Ševa. Startuju Ševu. A jedu. Ty vogo. On je tady v pěkným bordelu. Jinak, co jsme nezmínili. Jedná se opět o speciálek, takže alespoň 45 minut se tady budeme brodit bahnem v téhleté snad krásné mapě. Já věřím tomu, že ano. A tak no, a mapu si případně můžete stáhnout sami, odkaz na ní máte v popisku videa. Já tady to objevím první watchpoint. Je to zajímavý, jak jsou ty watchpointy všude. Možná ne teda, jo, jsem tam. Celý černý. To, tak super, hele, máme objevenou první část, jo. Počkej, tady jen train. Koukám, že Ševíček je hnedka jako vyzbrojený, naplněný věcma. Aha, dobře. Hele, tak můžeme se kouknout na tu mapu jenom, abychom viděli? Určitě. Ty vidíš ty moje bodíky, že jo? Teď nevidím nic. Jo, já jsem zatím žádný nedal, ale normálně jako. Vidím, no, myslím, že vždycky jenom ten jeden. Zkus. Takhle, že jo, to vidíš, ne? Tohle to vidím. Jo. Takže bychom začali tímhle watchpointem a potom bychom dali tenhle ten. Jo? OK. Tak jo, tak fajn. Tak já to tady takhle si naklikám a pojedeš za mnou, ne? Stejně asi. Pojedu za tebou, nebudu si tady klikat. Jo. Tyjo, tam je nějaký ječka, já se ještě vrátím na ten začátek. Tam byl nějaký, jestli se mi to zdálo, jako přívěs, ale vypadal jako za vlak. Ale to fakt asi možná je, čověče. Možná, že tady jako něco je, no, s tím vlakem, tak jako mě by bylo divný, kdyby tady jako byl jenom tak, ale... Akorát jsem zel, jo, má jsem se zahrabal zpátky. Tam je totiž... No, mimochodem toho bahna je tady fakt hodně teda. Jo, to jo, no.
tohle, asi to bude docela zajímavý. Tohle je moc hezký, tak já si tady tam takhle pořídím fotografii. Zase pro pojišťovnu, aby viděli, že moje auto je v pořádku, kdyby náhodou se převrhlo. Jak když to běží a troubí. A já možná ale vypnu. Do prčic! Co pak? Nic, trochu jsem se rozbil, no. Počkej, já jsem otočil. Hej, tady, ty, jak jsi otočil? Jo, ne, jako kamerou. Jo, takhle. Hej, tady je zavřeno. Tady je zavřeno, Lukáši, my se tam potřebujeme dostat. Aha, probouráme. No tak prosím, to si udělej ty. Hele, ale tam je fakt ten vlak v tom. Aha. Možná, že tady tím vlakem se přepravují nějaký klády třeba. Protože je tam naloženo, koukni se na to, tam je naloženo normálně. Co je v té mapě vidět, jakože koleje? Počkej, já to je fakt konec? Jako zkusím. Pomalu, jestli... Ale jo, ono to jde, dobrý, fakt, měl jsi pravdu. Ježiš, tak vím, ne, znám tu hru, ne. Neznáš moc, ale to je jedno. Ty krása, to mám jako z těch kolejí, to nepojedu. Ty krása. Nejsem blázen. Hej, přátelé, tak to je hustá mapa, to je hustá mapa. No jasně. Hele, no je, jo, ty máš to, že jo? Ty máš naložit celý ten, všechny ty vagóny. Pokud se to dá tomu říct vagón, ale asi jo, protože to je tam napsaný vagón. A tím vlakem podle mě odjet jakoby pryč odsaď z téhle mapy. Bych si tipnul. Tak jestli jo, tak je to hustý teda. To je hodně hustý, no. Nabírá úplně jiný smysl. Tak jo, no. Dobrý. Ale teďko teda samozřejmě jedeme zatím trošku objevit mapu. Rád bych jako zvládl dneska nějaký ty klády, protože v posledních dvou dílech myslím, že jsme neodvezli ani kládičku. No, tak se občas stane, no. Ale zase, co se nám povedlo, takže jsme kompletně objevili mapu v těch posledních dvou dílech. Což... Nemůže vždycky posvícení, že jo? No, říkám, hele, objevili jsme zase kompletně mapu, což se taky cení. No to určitě. No to určitě. Já přemýšlím, pojedem po kolejích? Budeme stírat rosu na koleji. Asi jo. Ty. Jej. Kam jedeš? Kde seš? Mezi. Haló? Já jsem mezi, jo dáme. Už tě vidím, jo, dobrý. Okay, já to pojedu tady mezi vagónama. Já pojedu po těch kolejích, to bude dobrý. Ono to moc nejde. Jo, ono jo. Jakmile se já se to ani nedokážu dostat, takže jako... No, ono jakmile se ti to dostane to kolo za tu kolej, tak se s tím blbě vidí. Ještě to zkusím, protože my bychom se tam potřebovali jako jet tudy. Zajde to brát prostě fakt jako jednou stranou středem a... No, nic moc teda. Ale my se potřebujeme dostat přes ten mostek tadyhle. Tak počkej, já se tam zkusím dostat navijákem. Do kolejí, do kolejiště. Já potřebuji, jo, tady je ten takový ten... Cosi, nevím co to je. K čemu to slouží? Jo, ale už jsem se tam nahodil. Nahodil jsem se tam navijákem, Lukáši. Jo. Akorát teď nemůžu jet. Proč to nejde? Jeď! No nejde! Lukáši, pomoc! Jo, moment, jedu! Ne, dobrý, já si dělám srandu, já se v podstatě vymaním. Se taky pomůžu navijákem. No nevím, jestli je to dobrý nápad, Lukáši, on fakt potom moc nechce jet. Dobrý! Okay, tak se stalo to, co jsem se obával. To jsem si říkal, že, jako, že to pojede v pohodě, ale očividně... Proč to nejde? Já jsem se prostě zase, jako kdybych vysel na nápravě. Já taky, no. Použijte navijáček prostě, nějak se z toho vymaň, to zvládneš. Jo a pozor tady na tom mostě, jo, on jako... Pod ním je voda, to jsi všimnul asi. A moc jako není tady zábradlí a takových věcí. Jo, tak jsem se jako navijákem trochu jako dostal dál. No. Ale... Tak počkej, já zacouvám, hele, dobrý, a jedu. Jedeš? Nějak, jakože, no. Já zacouvám a chytneš se mě, jo? No, jako snažím se, no, on je to takový dost... Říkám, zacouvám a chytneš se mě, jo? Jo. Ideálně dostaň se ke mně ještě tady lens, protože abych nemusel přejíždět tady ty betonové srajdy. Tak nějakým navijákem, jenom se sem přibliž ke mně, abych tě mohl drapnout. Aha, ještě musíš.
Pozor, ještě musíš. Jo, tak teď už nic, tak další. Aha, teď už není, jo tady, nalevo, teď se aspoň trochu srovnám. Ještě tak 3 metry, Lukáši, aspoň. 3-4 metry. Aha, už se blížíš, jo, mám tě. Dobrý, tak jedem, jo? Jedeme? Jo, to je, jo. Super. Tak jo. Tady bych nechtěl spadnout. No já taky ne. Oh, oh, oh. Dobrý, to všechno to fotím. Ono mi to tak nějak jede. Jede samostatně. Jo, dobrý, dobrý. Tak jo. Asi jedem z těch kolejí, ne? Možná. Já se asi odpojím od tebe. No, odpojíš se. Teď to jede, tyjo, takhle jet celou dobu. Ject! Ject. Ne, ty vole! To je zase ten. Já jsem dojel. To zničil? Totálně. Jak jsem jel přes ty betonový, tak mě to z nějakého důvodu nějak jako zničilo. Aha, dobře. Dobrý, já se opravím. Takže bych je třeba, víš co, roztlačit, zařadit žojku, ale auto a motor na to nabije. No, trochu jsem se opravil, takže jede to aspoň. Nebo nejede, no, dobře, počkej. Aspoň nastartoval motor, takhle jsem to myslel, protože já jsem byl zničen jako totálně. Tak, OK. Zajímavý. No, tak teď nevím co. Aby se tam nezasek. Pohoda. No, jo, tak. To je taková ta offroad fajerinka. Jak máš, jak seš tam jako napříč a máš... Hele ho! Máš hele ho! Jo, pěkný. Chceš pomoct? Prosil bych přidat. Ano, chtělo by to. Nevím, jestli no. Z téhle strany, Lukáši, zrovna. Ale dobře, no. Budu ti pro jednou věřit. No, nevím, no. No, spíš to zahuje mě. Ale jo, dobrý. Tak, teďko chytnou za tu druhou stranu. Nech, říkal jsem chytnout za tu druhou stranu, dokud jsem byl dobře otočený. Teďko, jo, dobrý. Já sakra. jsem tě pustil. No já jsem myslel, že se přehoupnu na zpátek, což se nestalo. No já vím, že ono tě já tě asi nechytnu nikde. Můžu tě zkusit takhle. Ještě, že ten naviják je tak silnej, co? Ježišmarja, pozor na mý střechu. Dobrý. Jako by tam chtěl dál ručivně. Tak rád, že... Teď mě říkal, pust, že bych teď jako někam... pust. No ty se jdeš dolů, ale. No teď jo. Tak jako co tady se mnou nahoře? Já ti si přidám k sobě kousek, jestli to ještě půjde. Já se totiž nemůžu odsud ani hnout, takže... A rychle. Počkej. A? Startu, dobrý, hele, já už teďko zkusím si sám, jo, ono pravděpodobně se přetočím stejně, ale zkusím, uvidíme, co to udělá. Takže já teďka stejně nemůžu. Dobrý. Baby, jsem zpátky na kolech. Dobrá spolupráce. Extrémně dobrá spolupráce. Teďka lukošku nějak. Díky, kámo. Teďka luku nějak trochu tady jako. Lukošku povadlí, ne? Dobrý. Začal lehkej podr do stromu. A už to se nejde. Počkej. Dobrý, já už jsem mimo kole. Jo, dobrý. Tak mi tady nesjeď i dolů. Já tady dělám nějaký koryto takový. To bez tím, že jedeš, ty jo. Já taky, no. Já to tady valím těsně za. Těsně v záhonu.
Hele, a my musíme teď jako extrémně doleva. Ale možná to radši vezmeme po té silnici, ne? Počkej, nebo jak jsme daleko od ní. Jo, ono to už to je kousíček, jo, tak super. Já tam zajdu. Tak jo, tam zajď. Mezitím... Takže nevím, tady jsou ty stroje. Myslíš, že budeš rychlejší než já? Já jsem to chtěl říct tady celou cestou, tady hrozně bahna. Já tam zajdu. Už tam jsem. A dobrý, dobrý. To je hezká mapa, tyjo. Oh. To je moc hezký. Odsákaný to tím bahnem, tady to světlo. Tady jsou kachny! Kachny? Tady jsou na vodě kachny! To jsou ty černý puntíky na mapě, ne? Ne, ty červený puntíky na mapě jsou hloubka, Lukáši. Já vím, ale... Nevíš. Zrovna to byl fórek takový, který jsou. Je, rákos. Ale se máme si odlítnou. Spíš, abys tam nezapadl do té bažiny. Ne, dobrý. Ne, odlítnou. Paráda. Kachničky. Paráda, dobře, takže paráda znamená v pořádku, jo? Jo. Tak já jdu pryč. Nevidíš, jak vařím? Nevidím. Vařím z vody? Vaříš z vody? Počkej, chceš pomoct? Nechci. Jsem snad kurně chlap, ne? Sice do mě teče, ale nechci. Ty jsi tak jako na hraně, ne zákona, ale... Už ti nepomůžu. Pohoda. Já bych si potřeboval umýt auto. V bahně. Tak, dobrý. OK, takže dáme teďko ten druhý watchpoint, ale tam pojedeme po cestě. Takže nalodit se na cestu, Lukáši, a pak na watchpoint, jo? Jo, já to vemu tady, to bude snad bezpečnější. Vem to kudy chceš jenom. Sejdeme se na cestě prostě. Naloďuju. Já jsem nalozen. Nalozen Normandii. Oh, ale zastávka. Hej, ale to je fakt hezká mapa teda jako. Zastávky, dá se bude zastávka nějak jako opatrně? Taký zkus? Nedá. Nebo nechci narážet zbytečnou rychlostí. Jako to je možná hezčí mapa než většina těch normálních map. Já se tak hrozně těším na ten SnowRunner. Bude super. Hele, tady konemčen nějaký auták. Wow, hopsiky je. Yeah. Auták k odemčení, to chcem. A to jenom dáme tady spíš. Aha, o, co pak to máme? To je nějaký jeep? Odemku si pro mě káru. To vypadá jako nějaký jeep? Je, břízka. Obřízka, no nic. To je jako obří břízka, že jo? Malé bříze se říká obřízka. Cože? Nebo příš velké bříze. Velké bříze se... Jako obr bříska? No jasně, obří bříska. O, tak křižovatka tam. A to, a malý se říká mařízka. Mařízka. Je, seklo se to. Ajajaj. Ja? Ale. Ty vole! Pátře na vrtulník. Ty vole, tak jsem... Je to, odseklo se to, no, ale což jsem teda ani nečekal, ale... rozbilo mě to úplně, Lukáši. Úplně? Tak úplně. Já tě uporujem. Ne, počkej. A zmizel. Hned jsem u tebe. Já jo. Hned jsem tu. Jsi dal nějakou toho jeepka, ne tady? Jo, je dobrý. Já jsem měl podobný autíčko na setrvačník. Jepku. Ne, na setrvačník, natahovací jsem měl podobně. Natahovací. Ty jo, pamatuješ to? To moje ultimátní? Jo. Já jsem, přátelé, já jsem byl takový jako vynálezce od narození. A udělal jsem si z jednoho dobrýho autíčka natahovacího ještě mnohem lepší autíčko natahovací. Úplně jsem ho okleštil o všechny zbytečnosti, které mělo. A dal jsem mu dobrý... těžiště a to vyjelo úplně všechno. Fakt jako takřka strmej, my jsme dávali lavici, že jo, ve škole jsme vždycky hodně zvedali. Jo. No a to vyjelo fakt jako úplně všechno.
Mimochodem ten JPEG jede fakt dobře. Takový hezký obsací. Máš nějaký Aro, ne? Já nevím, co to je, tomu vůbec nerozumím, Lukáši. Jedem na další watchpoint? Jedeme. Za trochu opravil. Tak jo, tak čekej. Takže o, dětské hřiště, musí tady funguje houpačka jako v GTAčku? No, vzhledem tomu, viděl jsi to moje auto před chvílí, co udělalo? Bych to úplně neriskoval, Lukáši. Ty vody mi to vymršilo. To bych se fakt smál, no. Tak, tak jo, tak jedem. Tak masti, masti prdlo. Masti prdlo. Masti ty mastidlo. To je speciální mastička, která navyšuje intenzitu vašich prdů. Masti prdlo. Tak. Okay. Doufám, že jsi dal přednost v jízdě tady. Určitě, jo jo. Já chápu, že nemáš řidičák ještě, ale... Jsem se rozhlídl tadyhle u toho přechodu. Kam jsi spodil? Když jsme u toho masti prdla, tak jsem si teďko vzpomněl, jak Počkej, já jsem se nekoukal, to si nejdu, moment. No, zprobíhající teďko aktivní nákazou koronavirem, tak jsem si četl takový vtip. Dříve jsem maskoval prdy kašlem, ale teď jo, musím obráceně. Maskovat kašel prdy. Přesně tak. Jak co ty masti prdlo, jedeš? Už jedu, já jsem tě musel najít, já jsem se tu kros. Dobrý. Dobrý? Je to bahna. Je, tady jsou patíčky. Myslíš, že jsou měkký nebo tvrdý? Já jsem jeden přejel pomalu jsou a ten byl skoro zraděný v zemi, takže. Hele, tady je rozbitej ten. Ale on se dá opravit. No jo, krása. Drive closer to unlock. Je na něm nějaká kára. Jo. Wow. Jak se to... Double bridge. Co to je za auto? Ty tam máš nějaký auto? No jako tvoje. Já tam mám Martin Dlouhý, byl Double Bridge. Jo, no já mám to... zase Lukáš Rotenberg, byl Double aha. Bridge. Aha. Byl Double Bridge. Byl Double Bridge. Byl Double Bridge. Nebo teď, poslední dva týdny jsem měl tak důkladně ruce, něco, že jakože... se mi na nich začínají objevovat razítka z diskoték z 90. let. Hele, couvej. Couvám. Protože ten bridge asi jen tak neopravíme, že jo, teďko, v současné době, protože nemáme... Já nevím, čím je, nějakým... Musíme něco dovést, no, nějaký dřevo třeba. Ale... Všechno je v pořádku. Dělej, zachránce, úkol zachránce. Předek, jsi se tam vrnul pěkně po hlavě. Díkes, pohoda. Bez tebe bych to taky zvládnul, Lukáši, jo, jen mimochodem. Tak, díky, hele, já chci vyzkoušet jako jednu takovou hazardáckou věc. Jo, jestli se utopíš, jak utopí jeepa. Ne, já, jestli já. Jako dosáhne můj navijáček, nedosáhne k bříze, dobře. Že bych se chytnul a prostě to protáh, víš co? No. Co teď? No já přemýšlím, mám to vyzkoušet? Hele, víš co? Vím co, pojď, popojď sem ke mně. Okej. Okay. Nebo počkej, no, můžeme se teď chytnout na vějakém můžem, tak potvrď mi to. Okej. Okay. Ne, to nedělej, jenom seď ke mně. Aby byl dlouhej. Pozor jo. A já tam prostě zajedu a zkusím to projet a Zíza, blbá. A když to nepůjde, tak mě vytáhneš, jo? Moment, já tady mám jiný trošku starost. Já tě můžu trošku pop... Já potřebuji obkroužit tu řízu tady. Jo, já jsem se bál, co s tím lanem, tyjo, ale ono to projede. Jo, ono, očiže. Je průhledný, je to dobrý. Tak. Já jsem hrál Uncharted 4, když byla nová. Mm-hmm. Na PlayStationu. A tam jedna z prvních misí byla, že jsi se potápěl a chtěl si nějaký poklad vytáhnout nahoru. A měl jsi normálně lano s nějakým jakoby karabinou, kterou si tam chtěl zachytit. A já jsem prostě říkal jsem si, ty vole, jakým tlačítkem, ono mi to nenabízelo žádný tlačítko, jakože se to může použít na to, aby se to zaháklo. Ty vole, a ty jsi normálně musel obkroužit tu věc s tím lanem a prostě fakt to zaháknout za sebe. To je hustý. To ano. Tak jo, jedu, jo? Jeď. Já se zatím tady koukám jako z okna, jako reálně z okna. Jo, je tam hodně vody, jo? Směrem na tvojí... Tej!
Hej! Směrem na městskou část, kde bydlíš, protože každý že bydlíš někde jinde. Lukáši! A je tam, couvej. To můžu. Couvej, tahej, všechno dělej. Já couvám, ale mě to necouvá. Počkej. Zkusím tady trochu pocuchat, jenom nejdřív. Počkej. Ale dozadu. Voda mi tam neteče. A dozadu rychle. Jo, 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 co, asi, ne? Asi ne, no. Taká mi to cáká do ksichtu to bahno. Ale voda mi tam neteče, takže to je dobrý, aspoň že tak. Tak počkej. Mě to spíš tahuje k tobě, než jakože by... Dobrý, v pohodě. Teď tě můžu vytáhnout, jestli chceš. Já tam zajedu. Tyjo, najednou mi to změnilo úplně barvu, jak se tady... A. Úplně zelený je za obdobní toho chytrýho. To nebylo chytrý. Ale bože. A je to. To už je jedno, Lukáš. Já tě chytnu, než mi odpluješ. Dělej, potvrď to. To už je jedno. Dělej, než mi odpluješ. Aj. Marťa pluje do háje. Je doufý. Hele, ale já jsem to na mělčinu, tak počkej, já se zkusím opravit. Mhm. Dobrý. Tak. No, takže koukám na tvojí městskou část a tam je dobrý Mordor, jako. Černý. Jo, jo, akorát, že Lukáši, jako... já nemůžu nastartovat motor, takže kdybys mě jako chytnul. Tak počkej, já to tady zkusím. A tak si tak plavu. Mám se neobrátit na bok, to bylo nemilé. Ho, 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 ho. Lukáši, pozor, jo. Já se snažím. Ta fyzika té vody je dobrá, ty jo. Jo? Podle mě tak, se co mám s tebou dělat? V nějakém oceánu. Jo, nebo... Co mám dělat s tebou, co mám dělat ty za sebou momentálně? Počkej, počkej! Advance, dělej, hák, a asi daleko. To je sakra. Cockpit camera not available underwater. Abys prvně neviděl ty ryby ve mně, si to asi bylo. Jo, no. No, já mám teďka problém se dostat i jako sám odsaď. Lukáši, hele, ty mluvíš teďko o nějakém problému? Koukni se na mě, prosím tě, v jakém já jsem stavu teďko. Ale už mám naviják, už jsem navijáků. Hele, za obřízku. Nic, to asi padá. Tohle si to přehodíme auta a jedem, ne? S nějakýma kládama bychom mohli zkusit já aspoň. Už jsem tady. Chceš pomoct ještě? No, tak klidně, no, jestli to mě nechytneš, jsi daleko. Ne, ty vždycky odpluješ, než jak tebe dojedu. Musíš přemýšlet, jakoby do budoucna a před... Já vím, ne, jsi dál, no, ale... Aha. To není tak jednoduchý, já jsem rád, že jsem tady vůbec sem. Tady přes stromky. Tady přes lesíček, boká co jsem malou borovičku. Ty vole, já už jsem dost daleko od toho mostíku. A já už nevím, co je voda, co je pevnina tady. Ale já tady najedu na tu cestu. Jo. Nebo na to bahnivý, co jsi. Jo, hele, cesta by tady mohla to, ne, fungovat. No, tady bys měl chytnout. Šup, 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 yes! Jej! No, jej! Mother! Krátě, jako za bok, to bych tě potřeba chytnout za předek. Čekej, rychle, znova. Oddělat. Teď už mě to skoro netáhne. Yes! No? Hele, počkej! Ano? Mám nastartováno. Jo, já musím vypnout motor, protože mě to ničí. Počkej, počkej, stop engine. A co kdyby si mě zkusil jakoby zajet od mý střechy a otočit mě jako úplně víckrát? Nemyslím narážet do mě. Není nic, tak asi vyměníme auta, ne? Od mý střechy ne, jsem myslel, říkám. Já už vím, no, jsem myslel, jako, že myslíš, že by do tebe narazil, jako abych tě otočil na kola, víš? Ne, ne, od mý střechy vzít naviják a prostě ze spoda jakoby mě přetočit. A když tak pak vezmeme nový auta, to je v pohodě. Jasně.
Ne, ze spoda, ne ze spoda, z vrchu, aby mě to otočilo. Jako ještě otočit takhle, jo? No otočit, ano. Nevím, jaký otočit si myslel jiný. No, že bych tě zkusil vyškubnout za spodek a prostě tě otočit jenom na kole. Jo, to se nestane, že jo, ha? Nebo to jestli to spíš nepotáhne v tom blátě. Asi jo. Což očividně. Jo, potáhlo mě to. Ale jsi na suchu. To. Jsem na suchu, no. Potáhlo mě to, ale jsem na suchu, to je blbej den. Hele, a teďko do mě nacouvej. To tě potáhlo se zpátky určitě, ale mě to hodně moc nacouval, takže. Tak jo, tak přehodíme auta, v pohodě. Ty to nechá na pospas. Jsme to zvládli. Tak já si ale, dám. No, co? Ne? Počkej, já nastartu engine. Aha, a zkusím se něčeho chytnout, jo? No, není moc čeho tady asi. Není, dobře. To počkej, tlač do mě, jo? Tlač do mě, já se zkusím. Blbý. Tak ta šance, co tam byla, taková jako, že jsi už trochu víc přes bok. Taky zpátky. Dobrý, v pohodě. Vyměním auto a jdem na to. B, 101, 30. Co já? Dej si co, to má zvuk. Já právě nevím, kudy pojede, víš, tak jestli není zbytečný se tady plácat. Cože? Ne, jako jestli si mám vzít taky jiný auto. No jasně, vyměň si auto a jedem. Nějaký, tam kde jsme začínali a jedem. Tak si dáme kraze. Tak, hele, a já bych to viděl... Tak to je s přívěsem. To je v pohodě, ne? To nevadí, ne? Jo, každý... Co to je? To není, to nemá kola, ten přívěs. Aha. To je takový nějaký jako... Já vůbec nevím, co to je. Jo, to je ten speciální pro tenhle level, jo? Asi jo. To je ten most, ty vole. Je ten most? Jo, no jasně. Jo, no jasně, mě to nenapadlo v tu chvíli. No tak to je jasný. Takže to asi jedno, no. Jo, hele. OK, tak sem, máš ještě něco jiného, ne? Nebo odpoj to, nebo něco takovýho. Jo, odpojím to, nezahájem, nechci moc. Tak jo, hele, tak jedem, jak je tadyhle od nás, ten Lumbermill a ten Watchpoint, tak tam jedem, jo? Moment, kde seš jenom? Jsme vedle sebe, Lukáši. Jo, ty se tam za mnou až. Tak jeď první, tak jo. Vůdče. Vůdce, dobrý. Vůdce smečky. No, já jsem takový ten blbeček, který vždycky všechno vyzkouší, že jo? Tak. A ty se jenom koukáš zpovzdálí a směješ se mi, jak já se převracím, brodím se v bahně a takový. To známe, pak jako, ty monsty. Pak aspoň jakože nadhodím naviják, aby jo, pak děláš jako, že mě vysekáš z té hrozný situace, do které jsem se dostal, ale přitom celou dobu jsi na suchu, že jo? A pak se zahrabu stejně sám, takže. Jedu. Nejde to? Tady to moc nejede, no. Vypadá to tak. Aha. Ne, že bych ti chtěl radit, ale jede to naprd. Jede to naprd. Malý auto. Já mám pořádný gumy. Já ti zatlačím snad. Jede to naprd. Nejede ti to? Ale jo, jede. Jo, je dobře. Krása, je to zavalený tou vodou všude. Jo, no. Jako docela klobouček předtím. Předtím. Dělal tu mapu. Jo, to jo, no, jako je fakt dobrá. Jo, stejně prostě, udělal si mapu. Pustý. No. Kolik je hodin? Půl třetí. Pojde. Vše by se rozednilo. Ale je veliká ta mapa teda jako dost. Jednou stranou to valit. Potom a druhou stranou to valit. Ty krása. Jo, tam tady přemýšlím tyho kudy. Teď jsem to valil tak, že jsem se málem otočil. Že jsi to ovalil málem. Z toho opálil. Ovalil. Já to asi vezmu tady tím jako lesíkem, no. Opálil. Hoválil. Kde seš? A za tebou. No dobře. Hned za tebou. Já si nechávám trochu rezervu, co kdyby náhodou tam zapad. Aby jsem tě z toho nemohl vinit, jo? Aby si byl dostatečně daleko. Tak. Jasně, chápu. Teď se tady dostat tady z té prekérky. Ale jedu. Jeď tu.
Co ten most, tyjo, přemýšlím, jak se tam jakoby dopraví. Jestli s ním tam máš zacouvat a pak to odpojit? No, asi jo, no, vypadá to tak. On totiž si jakoby... On je zapojený, ale de facto je ve vzduchu, že jo? Jakoby visí. Takže tím trakem asi tou vodou projedeš nejspíš. Tak to nemusíš projíždět tou vodou, že jo? To nechceš projíždět vodou, ty právě chceš si obnovit ten most. Jo, jako takhle, musíš nacouvat. No, ano. Takže... Tak prostě já nejdu, že když tady co říče, že jo? Přece tak, no, Luko. Luko je logič. Krása. OK. Dobrá kára. Dobrá. Lock kiosk. Hele, asi pokračujeme tady k tomu watchpointu, ne? Watchpoint, jo, jasně. Já přemýšlím, jako asi pojedeme tady po té cestě. Komu na prvním watchpointu? No asi jo, no. Ne, to ne, ten je za řekou až podle mě. Ten, který je jakoby ještě na vrchu. No, to doufám, že ta řeka nevede. Jo, takhle, ona se stáčí jednou tady dolů asi. Jeď za mnou prostě, já si... Děura. Já viděl, jak se tam jenom jako motal. A dobrý, a nejdu prostě fofra dolů. A nejdu, ti byli vidět jenom zadní světla. No jo, no, ale v pohodě. Zahučel. Relativně v pohodě. Relativně v pohodě, jo. Relativa. Čekej, já to vemu z druhé strany. Jsem tady nějak bugnul ten smrček. Chudák smrček. Jsem tak jako rostl takových let. Za stolik asi ne, on byl docela malej. A ty ho tam jako... Takhle, Já to vemu opatrně. Já jsem to taky bral opatrně. Ani jedno zranění mi to nedalo. Já máš. Máš, jo? Tyry. To bral méně opatrně než já, Lukáši. A jo. No. A mě se smál. Každý máme jiný práh opatrnosti. Jiný práh opatrnosti, jo, dobře. A mám asi na tebe počkat, co ty už vůbec nevíde sem? Nevím, no. Se vymotáváš z lesíka tamhle. Tej křupu, dobrý, můžeš jet. Mám zapnout světla vůbec? Tady nemám. Je vody. Jsem měl vyplý světla celou dobu. Tady je vody. Já jsem ale mě to svítí aspoň, jakože i bez světel. Tak jo, taky trochu jo, no, ale jenom pozičky. Tak drobničce. Vypadá to jako nějaký mimozemšťan, když vidím jenom ty tvoje světýlka, ty na zelenalý vzadu. V té tmě. Taky umím. Já mám hlubší. Ano. Tak jo. Kouknu. Asi, a tady nějaký mostek, tak to vezmeme přes mostek. Mostek? Ten vypadá, že je spravený. A to bychom mohli ne ještě zkusit, ten mostek opravit. Uvidíme. Tam profrčel přes něj. No ještě, to se musí, Luko. Za chvíli se nám rozední, takže už bude dobře. Už bude 5 hodin ráno. O, pozor jo, opatrně. To odhad, ne? Jo, no. Sto odhadil. Je to páníčko. Sto odhadil, to znamená jakože zbavit se hadů někde. Víš co, sto odhadil. Ach jich. Vtipmen. Já to vezmu tady. Takhle po té stráni. Čekej, ono je to jako dost, ale tak přemýšlím, jestli máme se držet na té cestě, nebo asi, já tady asi zajedu do toho lesa, protože ono je to jako úplně někde jinde, no, podle mě. Ale už se rozednívá. Už je dobře. Už je nejví. Na zvětě? Ano. Na zvětě u nás. Ve větě. Hele, tady je docela i planinka taková hezká, příjemná. Pláninka. Já tady pokácím malý smrček. Pardon. Smrčku. Hele, jsem tam skoro. Watchpoint opatronům. Ještě se tady ty malý stromky pokácet, jo. To ono. Co bychom si bez nich počali? Ježiš, já se tak těším na ten SnowRunner, který, přátelé, ještě nevyšel. Pokud někdo bude psát, že to už vyšlo, tak není to pravda. Na konci dubna, někdy 21. nebo tak nějak. Že ještě přibližně měsíc nás dělí od toho.
Musíme teda do té doby vytěžit tuhle hru, co docela, protože pak podle mě, jestli ten SnowRunner bude dobrý, tak se k téhle hře asi už jen tak nevrátíme, si myslím. Ale jo, tak každý bude mít něco, že jo? No. Tady bláto, tady bahno. A to tam bude taky. Ale asi to bude to, no. Co? Asi to bude lepší. Co bude lepší, tady? Ne. Ne, tak. Ten sníh, snad. No. Nazdar. Nazdar, hele, utility trailer. Jdem pro něj. Je to taky malej dětskej nákladák. Jdem pro utility trailer. Jdem pro něj. Kdo se nesmí, nesmí. Kdo se bojí, nesmí do lesa. Kdo se nesmí, nesmí, no. Tak jo. Kdo se nesmí, bojí do lesa. Já, on je tady ještě ten watchpoint. Jasně, ten je. No, dobrý, jeden pro utility trailer. Jasně. A jo, potom, potom bych to viděl watchpoint. Jako watchpoint, tenhle ten. Jseš na mapě? Jo. Tak potom tenhle ten. Mhm. Potom fuel station tady. Aha. Jo. A potom uvidíme, co bude dál. Jo. No. Přátelé, tahle mapa je jinak docela veliká, teda. Takže možná bych to viděl, že její zdolávání si rozdělíme na, na dva speciálky, co? To by se mohli. Protože za chvíli nechytám. Máme naplněno, to neznamená, že bychom už končili, jo? Já věřím, že minimálně ještě takových 20 minut tady budeme se brázdit. Já si myslím, že už se tady matláme dost dlouho. No, ale jakože ještě nemusíme končit, že, ještě, že je to v ještě je to v pohodě. Na to, že nám vlastně chybí ještě celý spodek objevit. No. Oj, damáš. Chybí nám toho hodně ještě objevit. Utility trailer. Beru ho. Jo, jasně. Musím být trošku méně debilně tam nacouvaný k tomu. Musíš tam zacouvat zadkem, ne předkem. No tak to já jsem tam jako... Zacouvat předkem, Lukáši. Takový zvláštní. Zajet. Kam se spodil? Jsi tam? Jo. Jo, a jsi černý, víš? Jo, jak černý. Mám utility, černý. Ne? Trailer? Jedu po železu. Trailer? Tak jo, a kam teďku teda? Lumbermill, tam nechcem, tam se doručou, jedem na ten watchpoint. A po cestě to dáme? Po cestě jezdí každý uma. Jo? Ale asi radši jo. No, ona ale je jako, ta cesta je spíš jako je takový jezírko, který má vyjížděný stopy, tak nevím, jestli je to. Hej, já neprojdu tady tímhle. Tak jako říkám, že můj utility trailer stejně asi jako nebude vzít, protože já nemám žádnou oj. Nemá žádnou? Oj. Já to zkusím, počkej. To je divný. Vždyť jsi tam měl ten most naložený. No, byl napojený na takový tyči, co je tam vzadu. Wow, jo, guys. Spark trailer. R. Nic. Co to dělá, CR-ko? Nic, Luko. Tak pojď, to je jedno, já to mám, to je v pohodě. Tady je nějaký, počkej, platform? Je takhle, já si můžu nějak hejbat. Aha. No tak to je ono, že jo, tak se tam bude dávat ten mostek. Ale tady jako neumím si vůbec jako park trailer. Nic, neřeš, Lukáši, neřeš, pojď, ne, pojď. Neřeším. Je to nějaký složitý. Tak, kam jsi se podíl? No, jel projel jsem dál. Pod tím? Ne, nejde to projet pod tím. Dobře. Tamhle se válí. Válím se v bahnu. Chuligoň. Vysvětlo sluníčkovej, tak se válíš. Jo. Přemýšlím, jestli ten watchpoint je na tom kopci nebo za tím kopcem. Nech se překvapit. Jo, bezvadný, děkuju. A opět jsem doufám, to já, který to musí vyzkoušet, že jo? Doufám, že pod kopcem. Uii. A už jedu, hele, jak za mlada. No jo, a přitom jsi starý, že jo? Já jsem starý páprda. Starý páprda. Páprda. Starý vyježděný páprda. Teď už jenom čekáš, až budeš mít děti. Tak, a vnuky. Vnukský děti. Co děti, já už čekám na vnuky. Jo. Uhněte stromy, blbý, uhněte, Luko, jede. Frér Luko. Jako byl
frér Luke? Já jsem frér Luke. Yeah. Ty jsi moc frér. Velký styl na fréra. No vole, jen blbni. Neboj. Tohle si na mě... Ne, nemůže dovolovat. Bobby, víš to? Jo. Určitě. Jasně. Jseš si tím fakt jistý? Neboj se. Dej mi čas. Kdo tam bude první? Závod. Ten naviják moc nepomáhá. Je taky moc ne. Já jsem totiž se zasek. Tam, skoro. Jsem se totiž zasek zadkem. To je už plávoba. To je moje vlajka. Myslím si, že to dám rychlejc, kámo. A já přeju ti to. A to mám to ještě, utility trailer. Ha? Ha? A mám ještě menší té kola, ha? Ha? Mám prý takový dětský, jo? Ha? Ha? Tak tě stáhnu dolů. Ha? No víš, že jo, a ty se tam ani nedokážeš vyšplat. Ha, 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 a mám to, ha, ha, ha. Jsem tam skoro byl. No určitě, určitě. Jej, jej. Nepřetáčíš se, že ne? Ne. Ne, určitě? Ne. Určitě ne, no. Jsem to frajersky, vím tak to. Jedem to, jedem k fuel station. Aha. Tak jo. To je do leva. No. Já to tady asi projedu tímhle s tím, no. Nebo v tvý řeči projec tu. Doprava a doleva. Tak to projec ti a já to tady profrčím tudy, spodem. A i to profrčíme, pokácíme taky tady, frčím. Jo, to je hezké. Taky frčím, taky frčím, oh yeah. Yeah, bitches. Ne! Mě to spadlo, ale v pohodě, hra s tím docela teda umí dobře nacházet mimochodem, že když se vám to spadne, tak se to jako relativně jako často očividně ukládá, watchpoint poslední zdolanej máme, já jsem jenom kousíček za tím, co jsem byl, Lukáš je vlastně na místě, kde skončil, takže super, takže teďko jedeme skutečně, kam to, že to jedeme, pro co to jedeme, do fuel station. Fuel station, já už jsem tady. Jdem natankovat, dobře, pro mě to asi bude trošku jako... Na delší lokte, protože já jsem tady v takovém bahně trošku zabahněný, ale tak to je dobrý. Natankováno. Mně to jede, jako by jsem tam měl něco zadrhnutýho, tyjo. Ale možná je to normálka. Než se sem dopachtíš, tak já jdu vyzkoušet jenom ovládání toho. To docela zajímá, to takový... Erko? Jo takhle, už to umím. Tak to asi nebude zase tak těžký, když už se to naučil, ukážem. Akorát jsem nepočítal, že se to takhle bude zvedat. No a máš tam ještě nějaké auto jiný, ne? Že jo? Takže bychom potom, když já si vezmu tohle s tím mostem, tak ty mě můžeš doprovázet potom nějakým jiným autem, krom lokomotivy. Můžu, mám tam ještě i tohle, ten malej ševík, vlak, ještě čtvrtý, no, no takový tak super, nějaký. No tak bezvadný, ráda. A tohle dělal co? Já takhle, to jsou jakoby nohy na zapření. Jo, jo, jasně, chápu. Když se jako manipuluje, tak aby... To je dobrý. Tak to bychom mohli v tom příštím díle, ne, zkusit? To bychom mohli. Protože dneska to asi už jako nestihneme úplně. Ale příště není problémec. Já to dělám tady na nějaký spevněný povrchu, co to chci vyzkoušet. Do bahna si zandej, no. Park trailer. Ty, já jsem tady jako dost zaseklej, tyjo, nějak. No, tady je nějaká kláda, jasně. To je hustý, jakože to tady fakt jako prostě, nebo jestli to zapřeš, aby ten zadek, aby se ti tam převrátilo. No ano, to je super. Tak to víme, ne, že tahle hra je bezvadná, ale... Jo. A to si vlastně, my tady de facto fakt jakoby jenom jezdíme a nic moc netovím si, že tady vlastně jdou
normálně fakt nakládat kárek tím nakladačem, že jo? No, to jsme si nikdy netroufli. A hrát to třeba, a dá se to hrát třeba v hardcore režimu, že jo, Lukáši, kde musíš řadit, že jo? Nemůžeš se přepínat na auta jen tak z mapy. Ale už tě vidím, vidím tvoje okýnka. No jo, moje okýnka. To jsou té mé nejkrásnější... Vidíš mé, jak se tady hraju? Ne, to je moje nejkrásnější věc. Jo, vidím, co chceš, ježišmarja. Moje okýnka je moje nejkrásnější věc, Lukáši. To teda bylo. Můžeš se na mě napojit, já ti tady nadzvednu. To je dobrý, děkuju. To je posilna taková. Tak to si mu lomcuje, ty. Jo, super, dobře. Tak, OK, co dál, Luko? Jedem? Jo. Jedem? Co tady jenom zvednu. To nepotřebuju. Počkej, co je tohle za auto? Moment, já jenom něco chci vyskočit. Je, já tady mám nějaký to, nějaký prdácký auto. Co má u sebe? Na opravu, zajímavý. Jo, tohle je mý otočený auto, jak vypadá mý otočený auto? Jo, krásný, no jo. Můžu to konečně nafotit přes den. Tak, OK, a... Tak, jo. Tak, hele, Když zatroubíš a dáš si pohled z kabiny, no. Má takovou nějakou zlomenou ruku, to vypadá. Před zápěstím. Jo, no, divná je. OK, hele, tak jedem k tomu watchpointu, který je tadyhle jakoby nejblíž. Aha. Nemyslím za řekou, jo, nemyslím tam... Tam, co jsem se potopil, ale jakoby tadyhle ten. Jo. Jo? Kiosk, lok, kiosk. Tak jo, tak... tak jo, fajn. Ježišmane. Vrm. Máš natankováno? Ano, natankováno. Dobrý. Tak jedem. Ježišmane. No, tadyhle jsem, jedu. Tady sjíždím do toho bahna. Jo, tak já to vemu asi na čtvrt tady vylustý. Jo, ta značka se naštěstí dá pokácet. Ježišmarja. No, asi tam nepojedu radši. Tady on to je docela jako tam nejezdil, no. Škála dolů. Škála od jedničky do pětky, tak je vysoká to pětka. Vysoká škála dolů, no to je. To je jako hustěrna. No, ty vogo. Pojď těž, kálo. Šmar, já už se tady řídím v kolejích. Já se ještě doplním naftičku. Ty vole, ptal jsem se, máš natankováno? Ne, já jsem měl, a tak 3 litry byl jen to blbý. Jo, takhle, jo. Tak už jsem se bál, že jsi mě zase vůbec nevnímal, co? Ne, já jsem se natankoval, ale jsem tady pak blbnul, tak. Jo, blbni. Znáš to, pak každý litr nezná. Ne, blbni. Ale vtipný, že teďka jenom během toho, co se tady mortám, už mám zpátky 2 litry dole, takže. No jo, no. A ty vole, já se bávám, že my se tady nedostaneme přes tu řeku. A to jedu zvypnu tadyma, těma. Lukáši, podle mě se tady nedostaneme jen tak přes tu řeku. No vidíme, ty jsi jel celou dobu tou cestou dolů? Jo. Nebo cestou, no. Tím erigolem. Wow. Zajímavé. To je krásný. Je to hezký, no, ale jakože... Trochu mi to tady připomíná Red Dead Redemption. Ty skály a tak. Co to si tady spíš jako ještě před tou skálou nalevo? No prostě se nějak vystoupat. Myslím, no ale tak tou řekou neprojedeš, jestli... že jo? No nevím, no. Tam se ještě takové to rozhodně jako širší ten... No já vím, já se sem jenom jednu kouknu, já neplánu tam zajet. Já jo. Fakt? Bych nedělal, Lukáši. Musíme tam nějak zajet. No, tyba tam je jaký konec světa, tamhle nalevo. Nemusíme, že jo, pojedem prostě jinudy. Jo. No. Se nám jenom začal čumák a už je to docela hluboký. No, teď jsem ti to říkal. To bych nedělal, Lukáši, to neprojedeš prostě. Měl by tam být na té mapě jak vidět hloubka toho? No jo, ale nemáme to objevený, takže tam vidíš prdlajs. Hele, pojedeme ještě po té cestě tady, uvidíme kam nás zavede. Zavede. Cestou, necestou. Zavede.
zavede. Poleme nepolem. Brum brum brum. Jedu se svým vytuněným krazem. Vytuněným, jo? Jo, mám tuňárny. Hele, tadyhle ta cesta jako směřuje do té řeky, tak možná... To má snad nějaký důvod, ne? Mně neříkej, že by to tady jen tak jako mělo navnaďovat. I když jako nezdá se to, že by to tady mělo být jako nižší. Nebo méně hluboký. A nechce se mi to jako moc zkoušet ani. Ty vole, co to máš za stožár, ty vole, co to chytáš na to? Televizní programy. Ty vole. Tam bych nezajížděl asi, co? Ale zase, když tam zajedu, tak mu furt bude vidět ten stožár. Budeš to moc bude, no. Tak já tě když tak vytáhnu, že jako tam chceš jo zajet, ale tak pokud to vidíš, že už se vše nebezpečí, tak asi nemá cenu pokračovat. Mám připravený naviják. Dangerous? Ale dobrý, sice dangerous trochu, ale... Jako... Já to asi projedu, nevím ne. Jak ty. A ty máš jako, to je šnorchl, jako že tím dejcháš, nebo? Nebo já jenom, jestli když tohle nemám, jestli budu nějak trpět víc, víš? To je taky pro lepší pocit, že jsem viděl trošku. No takhle, dobře. Já mám určitě ten trakt malinko vyšší a větší gumy asi. Jako projel jsem to v pohodě. Jo, tak jeď a když tak mě vytáhneš, jo? Jo, se zase blbě tady vyjíždí, ale... Já pojedu víc směrem sem, aby jsem se tam když tak chytnul nějakého toho smrkáče. Dangers. Wow. To je to nejvíc potopený. Tyjo, ty máš potopený okna pomalu, to já neměl. Ano. Už mě to taky já zraňuje jsem... pěkně. Jo. Ani nevím, jestli jedu, ale jo, jedu, dobrý. Už jo. Tak, už tě můžu chytnout, kdyby nahoru. Já tě možná chytnu, ať... Chytni no. Ať toto. Super. Jako zranilo mě to dost, ale hele, zvládli jsme to. Proč si nepomoct? Přesně tak. Super. Když se stojí. No a teďko... To trochu umyl. No, já nevím, jako jestli jsme to vyhráli, protože tady na tu skalu se nějak musíme vyšplat, nebo co, já teď jako úplně nevím, jako kudy. Čekaj, já se brku na mapici. Tam totiž podle mě k tomu watchpointu pojede nějaká normální cesta a my tady děláme prostě z toho... Holubník. Tady, no ale kudy? Já jsem opravil. Tady je hrozně moc stromů, že jo? A tady, jakoby, co je tady mezi tím? Nevím, hele, já zkusím se dostat na druhou stranu tohohle z toho kopečka. Uvidíme, jak to tam bude vypadat, jo? Já to dám tady na... A jak tý skále, víš, jako vzít to tím středem. A myslím, že jako moc nepochodíš, Luko. Ajej, mi to láme. Je tam něco? Stromy. Aha. S Casem tady na nějakém takovémhle odlehlým tom, jo? Já se mu nádám dopryč tu zrůdnost. Takže mě to nadzvedává. Není úplně dobrý. Zkusím tadyhle oběd a uvidíme. Já už jsem dojel, takže to nic. Tak tudy asi ne. Ale zkusil jsem to, že jo? No jo. Já myslím, že to půjde takhle jako okolo a pak se tam dostaneme k nějaký ty cestě. Nemůže... Protože tady je No jasně. Já už přesně vím, kde jsme. U mostku někde? No, pojď za mnou a uvidíš, kde jsme. To valím asi tady zbytečně skrz ty stromy. I když vám to, se to s tím docela poradí, to auto. No, tak na obřízku to moc nevystačí. Tak, už to valím. Už to valuju. Váluješ, jo? To tady beru, hele. Hele, kahára. No? Tady je ta moje otočená.
Tamhle mostík. Jo, jo. A! Tak sleduj, kámo. To už jsem si ho otočil. No, jak by si že vyjel. Pohoda, ten je bitej. Jako prd. Jako prd, tak počkej, já se ho opravím a já budu pokračovat tím. Nechceš pokračovat Chevroletem? Asi ne. Ne? Kdyby náhodou tohle má. Ok, takže change ten truck a já si ho natankuju, opravím, no a super. Škoda toho mostku, no, jsme odpojili. Ty jsi ho odpojil. Ty jsi řekl odpojil, ne? Není potřeba. Ty jsi neviděl hlavně, že je to most? No, tak protože já jsem se rozhodl, říkám, to nemá kola. To je debilní věc, jaký kde byl to vymyslel? Přijde bez kola, jako. Ano, most bez kola. Most bez kola. Tak. Vládáš? Jo, pohoda. Nevidíš? Jo. Proč mě předjíždíš? Přejižím, jako jestli tady... Hele, vlajka. Hele, objevená už. Já nechci to vzít jako tady dole. No není objevená, jak snad... Nebo je objevená? No není objevená, jak si přišel na to, že je objevená? To by tam nebylo. Jo. Já nevím. Luko, tyjo. Já tu chvíli, jak jsem tady viděl, říkám, dobrý, ten... Hele, vlajka, ten, jedem dál. Ten svět je tady vidět. Ten svět je malej, jedem dál, tyjo. Hele, OK, ale... Já tady jedu na tu cestu najedem, jo, a ta cesta podle mě povede skoro k tomu washpointu. A Luko, dávej pozor, jo, vedle tebe je takový mnohem menší autáček. Bráška malý. Malej brácha. Já se dítě vykáce trochu cestu, no. Akorát jsem si zase tady strom pod kola. Prima. Je, yeah, baby, prima. To jede dobře docela. Vidíš, jak to jedu prostě? No, vidím, já jsem se tady zasek, ale dobrý. Wow, Jesus, to je hezkus. Jesus Christ. Tak teď jedu já zase, tak bacha. Tyjo, a jak je znal, jak tomu fakt dává zabrat, a vytočenej ten motor. Je vytočenej, jsi ho naštval, co? Ze mě to se nedivím. Já jsem s tebe taky často vytočený, Lukáš. Ne. Jo. Věř tomu, že hodně. To tady chroupe pěkně. Ale vlajka, ta už je objevená. Ty. Ale most. A funkční? Jsme jeli asi. Nejeli, ale jsme ještě nebyli. Dobře. Luko. Jsi mi rolin, ty vogo. Já si jedu pro tu vlajku. Ty vogo, jedu rychle, je! Dobrý! Jsem se zakázeno otočil, jak se začal kvíšet. Všechno v naprostým pořádku. A tady je už ta vlajka. Ta je objevená. Ale vidím jí, tak je objevená. Tak. Krása. No, hele, už nám tam toho moc nezbývá. Opět jsme nepřivezli ani jednu kládu. My jsme vynechali ten střed, prostě tam je voda, tam nepojedeme. Hele, počkej, a tadyhle nějaký auto. Já mám nějaké auto, který může vést kládu. Mně se to zase seklo. Jo, dobrý, v pohodě, všechno v pořádku. Já mám nějaký auto, který může vést klády, Lukáš, a my jsme tady kousek od Lock Station. Nebo Lock Kiosku. Co? Kdybysme... Chceš tam jet teď ještě? Jasně. To zvládnem, ne, ještě tam dojet. K tomu Lock Station. Já jsem tady kousek od tebe vlastně. Já jsem tady vykázal pařízek ze země. Ty jsi taky pěkný pořízek. Já jsem pořízek, ale... Kde seš? Kam jsi zapadl? Já jsem se teleportoval, že jo? Teleportoval? K jinému autu tadyhle. K autu nakládačce. Kládou. Ale a mám i když tak na ty manuální klády. Aha, jo, to bude super. Kdyby jsme to zabrali sami. Tak někdy bychom se o to měli pokusit, ne? Někdy jo,
Někdy. Cítíš se na to? Ne. Tak to by nebyla sranda, že? Se hrozně líbí, když to přiblížíš na tu mapu, to bylo teda vidět samozřejmě i jako z dálky, ale jak se tam hejbou ty stromy všechno. Hejbou se tam, jo, na té mapě? Mhm. Jsem se ani asi nevšiml. No, tak jako stromy, no, jako hejbou se kopečky, ale taky jako přímý detail. Kaž. A jo, vtipný. Kůželky se tam hejbou. Kůželky? Lůželky? Co tam napsal? Oh. Jedu teda asi tou nejdebilnější cestou, co jsem mohl. Co je tohle? Blok post. Oh, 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 dobrej! Jsem trochu seklej, pane. Pane, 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 pane. Já jsem trochu seklej, pane. Ale to je dobrý. Jsi tam zarazil, čumák. Jo, jo. Jedeš sem ke mně, jo? No, jedu někam, hlavně z toho lesa debilního. Tak já to tady nějak obkroužím a vytáhnu tě. No já nepotřebuji, já se vytahuji sám, že jo, tím. Ne, ne, nezajíždějí ke mně. Já jsem nechtěl také hluboko. Tady jsou pařezy blbý. Jsem tady, oh. Ty, já jsem tady vyrval z té země. Okej. Okay. Tady nesi pomoct, jo? Zatím ne. Dobře. Stejně nemůžu, jsem daleko. Ale musíš tak 2 metry. Jako nic moc to se mnou nedělá, no. Já se vytáhnu pařez tady. Já to prostě to. Já si povezu... Je, no to nejde. Co si povezeš? Koho si povezeš? Pařez si povezu. Zde pařez, ale jsem si, že si ho odvezu. Na památku. Rád, že bude ten pařez tak moc těžkej. Tady se je furt. Pod mýma kolama. Já mám taky nějaký bordel pod kolama, že jo? Protože se nemůžu hnout vůbec. A, dobrý, už jsem to rozjel. Super. Já už... Ne, zase prostě něco mi tam... Ale kde? Už jsem se tady otočil pomalu. No, jeď! Jeď! A nic. Ne, to je ten pařez určitě blbej. No jasně, ten pařez, on se nedá od toho, on je vyrvaný ze země. No. Ale nedá se jako táhnout. Ha. Tak díky němu mi to nejel. Je tady na druhou stranu. Ne, počkej. No já jsem tam jsem se nemohl dostat k tobě, že jo, takže... Já to vezmu asi po té téhle cestičce, ty vogo, ale to není vůbec žádná cesta. Ty vogo cestička. Je to takzvaná tý voko těstíčka. Tý těstíčka. Z těstíčka. No. Plná štěstíčka. No jo, no. To víš, a trochu to... toho bláta. Ty rýmaři. Hele, já se potřebuji dostat tadyhle z toho mostu na tu cestu, která je pod ním. Myslíš, že to půjde ladně? Já tu nejsem. Já jsem no, tady ale skupen. Tak ten most si přejížděl, tak víš, ne? Jo, jo. Jo, jo, nevíš vůbec, že jo. Já tě sleduju z dálky. Mhm. Trochu tě i vidím. Jo, jo, tak já tadyhle se asi pravděpodobně zaryju zase čumákem někam. Ty jo. Když jsem měl takovýho čumáka. Wow, to je dobrá skála. Hele, tady bych nechtěl... Ne, docela nosím. Jo, dobrý. Tak tohle to bude vtipný, přátelé. Já tě vidím jako z kopečku, trochu. Čekej, já jenom... Já se pojedu blíž, abych to viděl na vlastní voka. Voka. Se to tady ještě vyfutím. To bude zajímavé. Než začnu. Tak jo, a jedem. Tak, chytnout se tady. Vidíš mě? Trochu. Tak a mám ještě počkat na tebe? Už, dobrý. Já už jedu blíž, abych tě viděl. Po tvé pravici je cesta normálně, jo? Tak mimochodem. Já ji viděl, já není koukal zhora. Tak no. Můžeš. No, pěkný. Jo, ono to hejbe s tím stromem, kurně. Od tebou je černý stín normálně, jak se spohnul. Takže takový ten černý, jako když... Objevíš vlajku. No, dobrý. Pokračuj v tom, vypadá to pěkně. To je akce. No, jede. Je, no. Vypadalo to, že jedeš, jo? Pára. Jedeš. Tak teď já. Je, ručka. Tak tam nic není. Já vím, no. Tak chceš to... Koho chceš tímhle uchvátit, Lukáši? Jsem to potřeba trochu jako, víš co? A teď koukejte. No, ale nic moc teda jako.
Já vím, no. Jseš lepší. Vůdče. Vůdče. Máš právo, je první. Jo. Já. Dnešní díl ukončíme tam u toho Lockstation, nebo u toho... Příště bychom si ty klády odvezli, zkusili zrekonstruovat most a objevili tady zbytek mapy, ne? Tak, tak. Když máme dneska ty lagy, tak to ukončíme u logu. Aha. To bylo chytré. To byla hluboká. A začíná se nám ještě k tomu stmívat, takže to bude teď úplně jako hardcore. Dříví. Ale není to u týhle, jo? Ještě jedem dál, Lukáši. Jo. Nemyslím tohle. Měl jsem radost, že vidím konečně dřevo. Jo. Když jede přede mnou, furt. Ty jsi tak vtipný člověk. Jo. Já vím. Všichni mi to říkají. Jo, určitě. A ty jsi tak vtipný. Určitě. Pohoda. Lukov vtipmen. Lukov vtipwoman. Ach jo, Luku. La la la. A to musí začal zpívat. La la la. Já jsem malá holčička. La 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 la. Vtipumenka. Vtipumenka. Co? Jedu. Pochávu mě. Jsi normální, ty vole? Ty zdržuje. Ach jo. To tady, také to tady přes drifty. Já bych ti nejradši fláknul, víš to? Přes ručku to tady přes drifty. No a jsi tady úplně zbytečně, stejně nemáš to naložit. Nemám, no. Ale třeba by to šlo naložit tady na to. Dávej si jim pozor, prosím tě, co děláš. Tě naberu. Tak. Tu krása. A je to. Přátelé, no. S tímhle se dneska rozloučíme. Doufáme, že se vám dnešní speciál, který byl teda objemnej, líbil. Měl skoro hodinu a čtvrt, což je hodně. A my se budeme samozřejmě těšit velice příště. A my si příště teda dozdoláme tuhle mapu. Objevíme se... Koukej! Ježiš, co děláš zase? Já jsem se o tebe zaháka. Jseš trotu. Já jsem si říkal, že by tě stěpůl jako nadzvedal. Jsem moc těžký na tebe. Doobjevíme tuhle mapu, to znamená, že nám zbývají 4 watchpointy. Odvezu tyhle klády a opravíme ten most. Zkusíme teda opravit ten most. To jsou plány na příště, Lukáš, ten už je úplně mimo. To už ani neposlouchejte, protože to nemá cenu, ten si tady hraje. To je malý děcko. A já vám všem hrozně moc děkuji za čas, který jste tomuhle videu věnovali, protože byl docela veliký. A budu se těšit příště. Ahoj. Přesně tak, jděte se krásně.